Kapitola 15. Cesta do věčnosti Hned jak vojáci zmizeli v uličkách, vběhl jsem zakrvácený v těch nejnuznějších šatech mezi trhovce a jal se hledat sjů. Znal jsem ji dost dobře, abych si byl jist, že se potomhle do dolázní už nevrátí. Trhovci také znali ji i mě a potvrdili, že viděli, jak byla z města vyhnána a že se sem také vrátila. Mladý pán však měl své vojáky všude, a když zjistil, že čmuchám několik dní po městě, nechal vypsat vysokou odměnu za mé dopadení. Vydal nařízení, že za vzpouru mám být popraven, pokud okamžitě neuposlechnu a neodejdu. A hlavně už nesmím být do města Verony nikdy vpuštěn. Vůle a odvaha najít Siu a společně se vydat z města mě tváří v tvář možné popravě opustila. Chudí trhovci byli vysokou odměnou až příliš motivováni o mé přítomnosti nepomlčet. Jiu nám vyprávěl o divoké přírodě a já měl vlastně po druhé v životě příležitost ji poznat na vlastní kůži. Poprvé jsem byl v Peřince, když mě voják položil u hradby do křoví. To jsem přírodu tolik nevnímal. Za to teď mě nějaká intuice sama vedla k bylinám, kterými jsem si až po pár dnech ošetřil rozevřené mokvající rány od vojenských nožů. Jizvy sice zůstaly, ale moje kůže se rychle zcelovala. Bylo jaro, všechno kvetlo. Venku bylo přes den dost teplo a v noci velmi chladno. Po počátečním smutku posiů jsem se znalý Giova učení, dostal rychle do stavu štěstí a radosti z nenadálé absolutní svobody. Putoval jsem z Verony několik dní bez jídla. Vždycky ráno jsem se osvěžil a napil rosy z listů rostlin a vlastně se mi nijak zlé nedařilo. Soudě podle polohy slunce jsem putoval směrem severozápadním přibližně proti proudu řeky Adige, která Veronou protéká. Přímo při řece moje kroky nevedly. Ani vojenskou cestu jsem ze strachu nepoužil. Putoval jsem divokou vegetací a nijak moc daleko jsem se asi za těch několik dní nedostal. Ochutnával jsem listy a květy, o kterých nám vyprávěl Jiu, a nikam jsem nechvátal. Neměl jsem cíl. Neměl jsem daný směr. Snad jen obrovská touha se očistit, vykoupat, umít se, a zaplavat si, hnaná návykem každodenního plavání v bazénu lázní, mě nějak přitahovala ke koritu řeky. V okolí řeky je rovina, není moc odkud se rozhlédnout, kam se vydat. Po pár dnech jsem k řece skutečně došel. Byla v těch místech docela široká, mnohem širší, než jsem znal z města. Měla na jaře takovou světle modrou, až skoro bílou barvu a tekla poměrně rychle. Mým úmyslem bylo nejen očistit sebe, ale také vyprat své skromné potrhané ošacení. Našel jsem místo, kde řeka tvořila takový nějaký zpětný proud, klidnější tůň s menším proudem. Vstoupil jsem s halenou v ruce do té tůně. Bylo tam na kraji asi poprsa vody. Začal jsem prát svou halenu, hlavní část oblečení. Jak se mi začal nad vodou ždímat, že ji hodím vymáchanou na břeh, bláto mi pod nohama na dně uklouzlo. Halenu jsem na břeh dohodil, ale vzal mě prout. Chvíli jsem plaval, ale nohy i ruce mě rychle začínaly tuhnout, zatímco prout mě odnášel od břehu. Uvědomil jsem si teprve v tomto okamžiku, jak je řeka neskutečně ledová. Zabíral jsem ze všech sil, byl jsem dobrý plavec, Jenže neúprosný chlad stále víc omezoval mou pohyblivost a začal jsem prohrávat v souboji o dosažení břehu. Už jen stěží jsem držel hlavu nad vodou, abych se občas nadechl. Mírná peřej potopila mou hlavu naposled a ukončila dýchání vzduchu. Dýchal jsem dál, ale už jen vodu. Vnímal jsem, jak mě voda v plicích táhne ke dnu. Naposled jsem otevřel oči a zahlédl poslední zbytek bublinek ze svého nosu. Pak jsem chvíli vnímal jen chlad a temnotu. Nevím, kolik času uplynulo, když tu náhle zima, voda, tma i veškeré další pocity nahradilo nádherné bílé světlo, ke kterému jsem směřoval. Děsivý boj o záchranu života se změnil v nejnádhernější prožitek pocitu vroucí lásky, vycházející z hýčkajícího světla. Ještě jsem se nějak dokázal ohlédnout a viděl pod sebou svoje tělo bezvládně odplouvající po hladině ledové řeky Adyge. Vnitru mé odcházející duše se rozhostil naprostý mír Lásku a nevýslovné štěstí.